Nordic TV je digitální televize, která vám zjednoduší život. Pojďme si společně projít všechny její vychytávky. Začněme tím nejlepším. S Nordic TV už žádné důležité okamžiky nepropásnete. Jakýkoliv pořad si totiž můžete pustit až 7 dní zpětně. Televize se tak přizpůsobí vašemu programu, ne naopak. A když během sledování dostanete na něco chuť, žádný problém. S chytrou Nordic TV si pořad jednoduše stopnete a odběhnete si na jak dlouho potřebujete. Vše na vás počká. Určitě to znáte. Celý den se těšíte na večerní relax u televize, ale ve vysílání prostě nic zajímavého není. S Nordic TV si ale večer užijete. Máte totiž dostupnou videotéku s pestrou nabídkou filmů, která se každý měsíc obměňuje tak, abyste vždy nalezli něco nového. Na povalující se kazety, DVDčka nebo flashdisky už můžete zapomenout. Své oblíbené filmy nebo pořady si teď nahrajete v samotné aplikaci. K dispozici máte až 300 hodin nahrávek. Zároveň už nemusíte vysedávat u televize a čekat na moment, kdy spustit nahrávání. S Nordic TV nahrajete i pořady, které se vysílaly před několika dny. Naše digitální televize obsahuje 80 základních programů, které si můžete kdykoliv rozšířit na 120. A nebo využít populární balíčky, jako jsou sport, příroda, dětský nebo filmový balíček z HBO Max. Pokud ale chcete mít od každého něco, můžete si sestavit svůj vlastní balíček 7 programů a ty si libovolně každý měsíc měnit. Nordic TV vás ušetří i únavné hádky na téma přepni to na. Sledovat totiž můžete až na 4 zařízeních najednou. Každý člen rodiny tak může koukat na svůj vlastní program. Každý na jiném zařízení a přesto současně. Nordic TV můžete sledovat i na mobilu, tabletu nebo notebooku. Na cestách, na chatě nebo v zahraničí. Tak na nic nečekejte. Aktivace vám zabere 5 minut. Uživatelé Smart TV, notebooků a mobilních zařízení si jednoduše stáhnou aplikaci Nordic TV. Těm se starší televizí rádi zašleme náš set-top box. Dále můžete využít i libovolného zařízení Chromecast, které vám z kteréhokoliv projektoru či televize udělá chytré zařízení. Ať už si vyberete jakékoliv řešení, se vším vám rádi pomůžeme. Využijte naplno všechny funkce naší chytré digitální televize. Dáváme ji k zelenému internetu na 3 měsíce zdarma.